Vážení přátelé, následuje podcast obsahující sprostá, ošklivá slovíčka, který ale tentokrát nebudeme vymňoukávat, protože byste přišli o velkou část charakteristického projevu našeho hosta Laca Déčiho. Končím hlášení. Miau. To bylo poslední a jediné mňouknutí, které uslyšíte. Nebyli první, za to nebudou ani nejlepší. Zvou si lidi a ptají se jich na věci. Radar a Lucie. Koulí podcast. Ahojte, posloucháte Koulí podcast, s vámi je Lucie a Radar. Ahoj. A dneska máme vzácného hosta, myslím si, že prvního zahraničního, nebo druhýho zahraničního, vlastně měli jsme tady Barbaru, takže prvního chlapa ze zahraničí, to rozhodně máme, je to světový trumpetista Laco Déči. Ahoj Laco. Počkej, jak zahraniční. No ty jsi Američan přece. No já jsem takový Američan z Vysočan, znáš to. Ale... Už tam žiju 42 let, ale... No, tak jsem, no. Ale pas máš americký. No a to ti právě řeknu, že já jsem se narodil na Slovensku, ale v podstatě jsem začal hrát profesionálně jako tady v Praze. Když jsem skončil vojnu, tak Krautec, Karel Krautec mě vytáhl, tak jsem do té kapely nastoupil a to byla pro mě největší škola v životě. To už jsem říkal několikrát. Tam bylo 18 těžkých profesionálů, já tam vlítával do pauzy a tak. Oni mi to prominuli všechno. Já jsem tam byl 22 let v té kapele. Tam byli geniální trumpetisti, jako tam byl Venca Týf, Richard Kubernát, Venca Hýbš a tohle takové, takže byla to škola pro mě největší v životě. No, No my se k té muzice ještě určitě dostaneme. No. Nicméně vzhledem k tomu, že jsme tělocvičný podcast, tak moje první otázka bude směřovat k tělocviku. Stejně jako se ptáme každýho hosta, tak mě zajímá, jak ty si to měl na škole s tělocvikem, jestli na to máš pozitivní vzpomínky, negativní. To vyhýbačka k tomu. Takže omluvenky na tělocvik. Omluvenka, udělal si kripla a nemůže. Jo. A co jste vůbec dělali na tělocviku? Já jsem totiž začínal jako hokejista, já jsem hrál hokej ještě za Slovan. Za doraz ještě, takže ten tělocvik to pro mě nebylo nic. No. Jsem ráno stával ve 4 hodiny na tréninky. Takže jsem mohl být hokejista místo trumpetisty. No a pak v 11 jsem začal troubit a hokej už to šlo nějak to. No a zároveň ale my na tebe teda víme, že na tady nějaká posiluješ v autě s činkama. To vozím sebou a vůbec. Spíš se na to dívám. Já mám doma taky, kamarád mi dal také činky, krásný chromovaný, já se na ně koukám a jsou pořád venku už z rezervy, už jsou zrezavili trošičku. Tak potřebuje občas trošku já mám moře, já mám 8 minut baráku moře. Tak v letě chodíme plavat, ale to taky jenom tak kousek, protože moje žena je plavkyně, tam měla i rekordy a všecko, tak já se jenom namočím plavky a jdu ven, no. No ale s těma činkama já myslím, že jsi na sebe moc skromnej, ne? My to máme přímo od tvýho syna, že údajně vozíš sebou v autě pořád. No vozím, ale... Ale necvičíš teda. Ale furt jsou tam v té zákrysti zamčený dole. Jsou takové malinký. A jak jsou těžký? No, nevím, asi 5 kilo nebo 1. To je pro děti, pro mrzáky. Je to pro děti, pro mrzáky? Nebo pro začátečníky. Záleží, jak to zarámuješ. Přesně tak. Dobře. Ale co prostě ty, když jsi k nám jel, tak tě vyzvedával náš kolega Martin. No. A já mu hrozně závidím debatu, kterou jste spolu vedli o muzice. Takže já bych tě chtěla poprosit, jestli bys nám tady mohl zopakovat, jaký máš názor na Beatles? Ježíš Maria. To je největší, to je taková sračka anglická posraná, že to není pravda. To lidi mi vždycky říkají, hele, to je tvoje generace, když Beatles. Já říkám, to je tvoje generace, ty čuráku, ne moje. Já jsem zase začal poslouchat nejvíc Davise, pak jsem slyšel konečně Clifford Browna, Blue Mitchella, Coltrane, Cannonball, ty nevíš, kdo to je? To, že jsi mrdanej do hlavy. Tebe stačil ten Beatles, že jo? Ty nahrávali jednu skladbu, nahrávali asi měsíc, furt to bylo falešný, tak to dotahovali všelijak. Takže nemyslíš se, že to byly hudební revolucionáři? A tam byla jedna dobrá věc, byla u těch Beatles, teda skutečně jedna dobrá věc, že ho odpráskli. To Lennona. Že jsme se ho zbavili. Že toho nemohli nahrát víc už. Ne, ono to je takhle, oni říkají, že to je závis, to není závis, to je jak říkáš, jaký rozdíl mezi jazzovým kytaristou a rockovým kytaristou. Že rockový kytarista hraje 3 tóny pro 3000 lidí a jazzový kytarista 30 tónů pro 3 lidi. Ale tak to není úplně tvůj případ, ne? No, tak to všecko jsem zažil. To my tomu říkáme přesilovka, víš? Jakože víc not než divák. No, mockrát se to stalo. To už se mi stalo, že jsem hrál nedávno v New Yorku na West Broadway a tam byli jenom asi 5 lidí a moje žena tam seděla, to znamená 4 lidi jsem mi neznal a ten jeden tam balil moju ženu, já jsem troubil. To bylo
dohrál jsi to do konce, nebo se ho... A nastral mi, protože jich neutrh, rozumíš? A to je jak dlouho tahle historka? Co? Jak je to bylo dlouho? nedávno, tak byl ten covid, tak to... Aha, tak to tam nemohli. Tam to asi vypadalo teda. jak v pekle. Noviny prázdny, lítali po ulici prázdno. Chudoba. A pak celý hraní skončilo, takže mi číšník říká, hele, tady druží 4,50 za kafe. Takže ani No, já jsem mu říkal, počkej, ti toho nedáme, si skočím do auta pro peníze. A odjel jsi. No to už mě v životě neuvidí. Ne, že neuviděl, nikdy mě neuvidí. No počkej, a to bylo to placený na základě počtu příchozích diváků, nebo si dostal Ale ne, fixní? to byl kamarád, to je takový právník. Gulia se jmenuje, Greg Gulia, jako nejvýznamnější právník vůbec na Manhattanu. Tak ten si to může dovolit tě pozvat na kafe. No, tak to je milionář a bezvadný frajer, to je kamarád životní, no. Jsme měli průsedy, tak vždycky z toho tál. Jsme hrávali na 3. Avenue a to se jmenovalo City Bar. A tam nahoře bydlel nějaký kreten. Ten prehrál dokonce na cruise shipu. Já jsem hrál taky na cruise shipu, takže... Ale já jsem ho nikdy neviděl a ten furt pořád chodil a stěžoval si. Tam chodil takový ten šedej mor, jak byli tady, takový ty nějaký poloportošinou, co to jsou, vždycky přijdou, mají tu mašinku a měří decibely. Tak bylo $3,500 pokuta. Několikrát, samozřejmě jsme to nikdy neplatili, protože Greg to všecko, Greg je taky muzikant, tak se s kámonkám už tady zase pokuta, bum, bylo to v hajzlu. Vybaveno. Takže se hodí mít za kámoše právníka. Musím se nějakého pořídit asi. No. Když pomenu teda ty Beatles, tak pojďme si říct ještě takový 2 hudební subjekty, kterými tady často opakujeme, protože jsou naše oblíbený. Laco, říká ti něco jméno Red Hot Chili Peppers? Já jsem to vím, že to existuje, já jsem to neslyšel nikdy. A o nic se nepřišel. To je Radarova oblíbená kapela, tak jsem tady chtěla. Taky to je takové, co? No, To jsou ty 3 tóny právě. No, někdy i míň. Hele, to je teď moda na celém světě. I v Americe zpívají C, D, E, D, C, E, D, C, C, D, D. Ta kvarta tam už nikdy nejde, že kvarta to už je zázrak. To už je vyšší A to ale všude. To tiky, P, D, E, D, C, E, D, C. To byla zrovna moje oblíbená písnička, no nic. Dobře, tak... A co takový Bowie, kdybych se zeptal? To je zase Lucien, oblíbený interpret? David Bowie. To Buzeranta myslíš? Jo. No to mě vůbec nebere. To. Ale natočil film, který se jmenuje Labyrint. A znáš ten film? Znám, no. A tam hrál dobře, tak to je v pohodě. To je herec. No. Takže lepší herec jako než muzika muzikant. mi to neříká, já se to moc neposlouchal ani. My o tebe víme, že ty posloucháš spíš vážnou hudbu. Je něco ze současný, co bys ještě řekl, že to je v pohodě, nebo to vůbec nemá smysl poslouchat? No já to poslouchám, samozřejmě. Tak tady jsou výborní skladatelé, takový český, ty mladý, nový, ale člověk je moc nezná, protože my, když tady přijdeme na tur, tak hrajeme každý den. Takže si to nemáš čas vyslechnout, ale jsou tady výborní lidi. To musí být strašný záhul hrát každý den, ne? Není. Není? Dobře. No ono to je tak, že vždycky z pohraní, vždycky se chodilo, nebo takhle vždycky se, v Americe po hraní muzikanti sedí a teď se tam rozebírá, kdo koho oprcal, tohleto. O muzice se moc nebaví, samozřejmě. To nikdy, to je zakázaný, to je nuda. No ale, takže pochlastává, ale když hraješ každý den, tak si to 4krát takhle vyzkoušíš a pak to nedohraješ. To kluci taky měli z začátku, to dělávali z kapely, že počkej, jdeme do baru, teď takové malé město, tam nic nebylo, tam přišli, tam jeden ožralý tam uspával za barem, tam svítili ty blikací světýlka a znalo to dum, bum, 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 bum. Teď se tam přivožrali vodka, slivovice, borovička, pak blít, tady turečká šavle, šli domů peníze, prdeli, tak už tam nechodí, no tak. Jak vypadá takový typický rozhovor v muzikantský šatně, když teda o hudbě se nebavíte, že je to nuda? Tak je To o tom prcání, je řekl. to teda prcání? No, všecko možný. No. Co takhle drogy, kdybych se zeptala? To já si vzpomínám, že když jsem hrál v tom Točru, víš, tam jsem hrál 22 let a vždycky tam to bylo v Karlíně studio A, Ačko, to byl Československý rozhlas. A tam byl stolek před tím studiem, tam jsme vždycky seděli, tam se kecalo. No a vždycky tam se nějaký taky ten zpěvák popácky přišel, my jsme pro ně nahrávali ty podklady a to. Big band to byla, různě, někdy to byla malá kapela. To. A vždycky ty zpěváci většinou chtěli být vtipný, víš, takový to, víš, jak je zvyklý, že obdivují ty buchty. Tam sedělo 18 vychcaných kurev muzikánských, rozumíš, tak on byl pro ně blb. A to vykládal tak už to vždycky dopadlo tak, že Koželuk to byl takový malý zrzavý trombonista.
A on měl strašně takové cynické řeči nejvíc na světě, ale geniální trombonista. A on tam došel nějaký zpěvák a začal vykládat vtip a říká, dovolíš, můžu se předchechtat? A bylo po vtipu. Já jsem narážela na to, že ty máš zkušenosti z New Yorku, z těch klubů a tam prostě, jako nemám úplně spojený muzikantský život s nějakým zdravým životním stylem, takže by mě zajímalo, jestli to fakt bylo sex, drogy a rock'n'roll, nebo v tvém případě jazz, anebo jestli jste byli takový slušnější muzikanti. No já jsem si ty koksáky jsem zažil taky. Já jsem v tom nikdy nejel. Já jsem to vyzkoušel, samozřejmě tam byl nějaký bubeník, ten jako mi dal, to bylo poprvé, mi dal injekciu heroinu a to jsem 12 dní jsem nemohl spát a to se neví, že se ty lidi zabijou. Dostaneš takový deprese, že jsi na policii údat a všecko. No hrůza. To se bavíme třeba o jakém roce? No to bylo, nevím, to jsme tam byli v Americe asi 2 roky, já nevím, co to bylo. Takže no, nějaký konec 80. let. No a tak v tom jsem nejel a ten kokain taky, to jednou to bylo, tam byl takový nějaký, to byl kubánský emigrant, to jsem ještě bydlel na Central Park West, tam jak vedle bydlel Honza Arne, který žumřel, geniální basista. Tak tam jsem jenom chvíli bydlel nějakým takovém podnájmu ještě s někým a já nevím, co tam bylo všecko. No a tam ten Kubánec, který byl emigrant, říkal, ty taky emigrant. A on prodával drogy, víš, kokain. Tak mi dal takové hromadu, tak jsem to tam donesl. Ale během 10 minut to bylo jak kakrouči, jak psi vystřítějí maso. Bum, ta místnost byla plná už, všichni lajničky. Tak jsem si to vzal taky, no, žízeň a kráva, to. A pak deprese, klepotice, tak jsem se na to taky vysral. A to je zase obdivuhodný v 80kách nebrat drogy. No, tak ale to byl Honza Hamr, ten taky v tom jel a potom to přestal, protože ty všichni, co brali ty drogy, hodně to už většinou plomboš, víš. No, to mě nechytilo nikdy. Já bych se možná v těch 80kách na chvíli zastavil a podíval bych se na tu samotnou emigraci. Že pokud vím, tak ty jsi v 85. utekl do Německa. No. A potom v 87. do států. No. A taky si jednoduchou matematikou dojdu k tomu, že ti bylo přes 45, skoro 50. Jaký jsi z toho měl pocity, že takhle prostě najednou tady všechno necháš a jdeš pryč? Hele, ten komunismus byl dobrý na to, že to bylo hodně z prdele a nebezpečný a všecko na hovno a samý zákaz. Takže potom tam, když se dostaneš do průseru, tak si jenom takhle oklepeš. Mně se stalo, že jsem bydlel někde v takovém podkroví nějaký byt tam byl zrentovaný ještě s jedným bubeníkem. A to byl koksák, ale já si myslím, že on nebere drogy a on to prodával. Tak tam došli policajti, vybrali to a vykopli ho do prdele mě taky. A to bylo v Německu? Nebo ne, v Americe. Americe. A jsem hrál nějakých šéfů, tam jsem se dozvěděl, že už nemám kde bydlet. No tak jsem šel, pak jsem zastavil v nějakém baru, tam jsem se potkal nějakého frajera a tam jsem měl zase štěstí, no. A to se oklepeš, tak co? Nebo jsem neměl kševa, najednou jsem viděl, jak ženská šla a v kočárku měla dítě s holou hlavou, leukémie nebo co. A zrovna nebyly kšefty, tak říkal, ty čuráku, ještě si stěžuj, podívej. Víš? Tyhle ty věci, takové. Některé lidi tam to nemůžou tam být, protože jsou rozmazlený a čekají. No. Jak říkáš, že nejhorší lidi jsou v Americe Kubánci. Jsou tečou, víš? A ty žijou většinou v Miami. Protože jak my jsme zvyklí, jak jsme v komunismu byli zvyklí zatáčky dělat, aby si přežil, tak oni žijou ty zatáčky a ty zatáčky v Americe nefungují. Tam, když stávají barák, tak oni, ten frajer, kterému to zadají, ten už se v tom vyzná, tak ten si najde lidi, kteří vidí, aha, ten dělá, ten tohle, jako v hospodě někde to dají dohromady ten tým a to funguje. A oni, ten barák je zaplacený, až když je dostavěný, a to ještě taky ne, až je úplně všechny chyby odstraněný, víš. Kubánec tam přijde a hned zmizne na 10 minut a zase on není a takové. Víš, tak... No, my jsme s Lucí na Kubě byli a to jsem si teda popravdě říkal, že to je taková, nechci být jako hnusnej, jo, ale že jestli se tam někde jako ten komunismus, kvazi komunismus zhroutí a začne tam být kapitalismus, takže ty lidi, minimálně ta první generace bude jako extrémně nezaměstnatelná, protože... No to je pravda, ale... To máš jako parchanty, když rozmazlíš, máš ty nejdražší autíčka, holčička nejdražší panenky
tak je úplně v prdeli. Ani u tyči nemůže tancovat v baru. Když vyroste. Okay. To neumí. Já se ještě vrátím přímo k té emigraci, protože asi co tady tím chtěla Radar říct, že těsně před tou 50 budovat všechno úplně znova je docela vysilující, ne? Nebo proč vlastně jsi teda řekl, že ti to za to stojí? Nebo byl nějaká poslední kapka, která tě donutila říct si, kašlu na to tady a... No tak to furt, já jsem neviděl, že to skončí někdy, rozumíš to? Tak co, já jsem to ani neměl ztratit, nic. Já jsem akorát jeden byt na jižním městě, to jsem si koupil, o ten se přišlo, samozřejmě jsem utek. No, takže to, mně to bylo jedno, víš, já jsem nikdy nějak o tom nešpekuloval. Mm. Hlavně jsme nechtěli, já jsem mohl hrát v Německu, jsem tam hrál v rádiu, jsem tam měl kšefty a to, tam jsme čekali půl roku na to, na ty papíry z Ameriky a pak jsme jeli. A tam se začínal zase od nuly. A úplně až ne od nuly, protože já už jsem tam znal muzikanty nějaký, Sani Constanzo, Big Band a tyhle tak tam potom, já jsem začal hned hrát do Big Bandu. A Vajco už byl dobrý bubeník v té době, můj syn, ne? Kolik mi bylo 15, no tak nějak. A hrál slušně. A to bylo zase takové štěstí, víš, že my jsme hráli, to se jmenovalo, počkej, jak se to jmenovalo, já už se nemůžu vzpomenout, to byl takový barák jako vila a v tom byla drahá restaurace. Ježíš, mi to vypadlo z hlavy. A tam jsem hrál Eddie, Bobby, Buster, to byli dva černoši, s kterýma jsem hrál asi 20 let. Bezvadní muzikanti. No tak já jsem se začal s nima tam hrát, a ještě tam bubeník byl černý nějaký. A Vajco, to takhle, abych to šel k té věci, že Vajco měl takovou blondýnu hezkou z Kalifornie, ono to byla vychcaná svině strašně. A ona samozřejmě okamžitě říkala, počkej, já mu najdu job, tak on Vajco bude potřebovat nějaký job, tak, ale nejdřív ho musíme upravit, aby prošel tím interview, víš. Tak ho zatáhla nějaké holice a tam zaplatil $30, v té době stál holič asi $5. Tak 30 babek v prdeli, takže ho oholila. On vyšel naondulovaný jak buzerant, ty vole. A teď Tulis se to jmenovalo, Tulis. A si představ, že ona ho dotáhla do té Tulis a tam prošel tím testem, že může umývat talířky tam. A to je jak z pohádky, že při sám Bohu, to je neuvěřitelný. A já tam s Babím sedím hráli a najednou Vajco tam vylez z té zástěry ven a on říká, who's that? Jsem myslel, my son. A říkám, on hraje bubny. No, tak nech ho zahrát. Samozřejmě Vajco šel zahrát toho Černocha, tam zhrál do trenýrek, to bylo okamžitý. Už druhý den tam hrál Vajco. Takhle se to otočilo. Takže jeden den měl nádobí a druhý den. Zástěru a fuck you. A šel, takhle. To je jak pohádka z nějakého filmu amerického. Ale to je pravda. Myslím, že mu pomohly ty vlasy naondulovaný. No, to bylo hovno. To bylo kšet. Já vím, že ten tvůj odjezd do Německa ještě provází historka, jestli jsem si to teda zjistila správně, že si údajně měl podepsat spolupráci STB jenom proto, aby ti vydali pas. No já jsem to udělal. A pak si hned odjel. No za 10 dní jsem byl v prdeli. Takže, počkej, a jim to nebylo, jako nepodezřívali tě, že by se třeba náhodou chtěl zdrhnout? Ne, to bylo to. Oni nevěděli, že já chci zdrhnout. Já už jsem měl pas. Rozumíš? Než ten pas je k hovnu, protože ty potřebuješ výjezdní doložku, to víš, to byl takový papírek vložený do toho. A bez toho seš prdeli. Takže samozřejmě v té době ještě nebyly komputory. A Béda Budil, geniální malíř, který pracoval u Salvadora Daliho, můj životní kamarád, namaloval výjezdní doložku. Ne. No, namaloval mě, ženě. Ne, já jsem výjezdní doložku dostal. Takže jsem měl se z Prago koncert. To s tím, že rodina zůstane tady. Víš? A Vajco jel se mnou a tam byla Káťa Frídová, která dělala na Pragáči. A ona tomu Prosejpalovi, tomu gestapákovi, který to vždycky podpisoval, tak donesla takovou hromadu pasu, takže si nevšimli, tam bylo 2x déčí. Aha. Ta taky riskovala jako hovado. No a Vajco jel se mnou a že najela cez Vídeň, tam to namalované výjezdné doložkou od Bédu. A v Kolíně nad Rýnem jsme se sešli. Takže to všechno prošlo úplně jsem tady nehal kompletně všecko. No. A ty jsi plánoval v tom Německu zůstat, nebo už si věděl, že se přesuneš do Ameriky? Ne, já jsem chtěl jít do Ameriky. A nakonec se v tom Německu byl 2 roky? Ne, 6 měsíců. Aha. 6 měsíců, než nám Američani dali papír
A potom, když jsme odcházeli, tak jsme měli školení, došla tam černoška taková, dneska je vidím, má takové ty vysoké boty, ještě bidžík byl v ruce. To byla taková otrokářka na bílý, víš, tak se chovala povýšeně, protože my jsme byli jako ty Ukrajinci tam, rozumíš, tak západ a to, vyvalený, takže ona byla to. A ta nám říkala, jak v Americe budeme vyplňovat pracovní povolení, postup o práci a takhle. Tyhle pičoviny. I v životě jsem to nepoužil. V životě. Úplně kraviny. Jaký to byl rozdíl z toho komunistického Československa se najednou ocitnout v Americe? Byl tam nějaký kulturní šok? Jako dokážu si vlastně představit, že byl, jo? Nebo jak jste to prožíval? Tak já jsem hrál v tom Big Bandu se Sanim. Jsme měli kšefty, já jsem hned začal hrát okamžitě. Čekaj, jenom ať si to hodím jako ať mám lepší představu o tom. Ty jsi šel teda do Ameriky, do New Yorku rovnou, nebo kam? Ne, já jsem postupně, protože Sunny byl z Connecticut, to je kousek od New Yorku, teď tam mám barák. To je necelou hodinu, na hranici New Yorku to je 40-30 minut. No a Sunny tam učil na univerzitě, v Bridgeportu, a on byl vynikající trombonista, hrál první trombon, Woody Herman a Buddy Rich a tohle, geniální hráč. No a měl ten svůj big band, takže já jsem potom v tom big bandu tam hrál. Takže tebe nečekalo žádný mytí nádobí na začátku, rovnou se začal hrát? Ne. Dobře, ale teďka ty vlastně, nebo jestli mám správné informace, tak by si měl většinu času trávit v Mexiku. Je to pravda? No tam jezdím, no. Jako ty se vracíš teďka do Čech asi 2krát ročně, no. A jinak si většinou v tom Mexiku. Já vždycky už v lednu nebo koncem ledna už letíme do Mexika, jsem tam 2 měsíce. Já jsem tam chodil jako turista. A teď jsem se tam seznámil s nějakýma, tam je taková lavička venku před tím moc a tam chodím cvičit ráno, abych lidi nebudil, víš. Takže přece jenom chodíš cvičit. A mám to otevřený futral, a se tam objeví pesos. Jo, takhle cvičit. No a tak jsem se seznámil, tam šla taková ženská, ona byla Turkyně, ale žije tam a má manžela Američana. Ten se jmenuje Gary Grand Silver, takový vysoký. A on je muzikant, hraje saxofon, zpívá a žije tam už 25 let. A ona říkala, to můj muž je saxofonista a tohle, to. A jsme se seznámili, začali jsme spolu hrát. Tak to mají manželky radost, ne? No ne, tak 2krát týdně, vždycky v úterý a pátek tam hrajeme, nebo někdy 3krát. Tak různé takové díly jsme hráli a i private party a tohle. A teď hráváme, to se jmenuje La Pirata, ten klub. To je dost veliký, tam jsou samé ty pirátské lepky a tohleto. A taková ta Marie se jmenuje, ta to vlastní. Strašně fajn ženská. My jsme tam začínali a tam skoro nebyla ani noha, ona nám zaplatila. Já jsem říkal, počkej, tady světlátě stojí prachy, všecko. Já ty prachy nechcem. A co je? On říkal, to se mi stalo poprvé v životě. Taková čestná, víš? To vidíš, že to není vychcená nějaká svině. A tak tam právě. A víš, že se to jmenuje La Pirata? La Pirata znamená ženská. A tam byli, to je Kozumel, ostrov Kozumel, tam měli piráti hlavní centrum. Na tom Kozumel, to byl pirátský ostrov. A ona byla nejkrutější ženská. Ona, když tu nějakou loď přepadli, tak ji tam vyrabovali všechno a ona tam všechny pozabíjela. To jsem vůbec nevěděl. To je jako v historii, to je pravda. La Pirata. Dobře, takže ty trávíš teďka často v Mexiku. A řekni mi, jak vypadá tvůj režim jako muzikanta, jo? Protože ty hraješ od 11 let, to už je docela dlouho. Musíš pořád cvičit každý den, nebo jaká? Furt? Takže každý den hraješ? No, když hraju, tak cvičím jenom trošku, ráno se rozehraju. Udělám warm-up, takové to rozehrátí, musíš držet dlouhý tóny a takhle, tak půl hodinky nebo hodinku a pak ne, ale večer jdu hrát. Ale když nehraju, tak cvičím skoro, tak dotrubuju. Tam dotroubím. Čili co znamená, že dotroubíš? Když se mi lidi ptají, jestli ještě hraju, já říkám, dotrubuju. A kolik času to dotrubování zabere? No různě, to nemůže dát v jednom kuse, uděláš si pauzičku a tak. Dobře, já kam mířím, tak je právě tvoje žena, jestli, jako, jak bych to řekla hezky, jestli to pořád baví tě poslouchat. No ze začátku ona, já mám to takhle tam gauč tam a já jsem tak za ní tam troubím, ona ježišmarja, Kriste Bože, já se z toho zblázním. Já jsem říkal, hele, ty jsi měla vzít nějakého zemboňáka. Ten přijde ze služby, má tu hliníkovou bandasku, bude si ji leštit takhle, šuk a budeš spát.
Pak se ti zeptá třikrát, jak se máš, miláčku, a jde chrápat. No, a dneska já troubím a jak přestanu hrát, tak ona se zbudí. A co se stalo? Jak jsi na to zvykla? Jo. A přitom vy se znáte z tvýho koncertu, je to pravda? No. Že tam přišlo si pro podpisy za tebou? No, ona byla z Ústí nad Labem. No. A ty jsi už v té době žil v Americe, ale. No jo. No a jak to seznámení probíhalo? No, to bylo složitý. No, ona došla do šatny. Aha. Já viděl pěknou ženskou, krásnou prdel a tohle. A v obličeji hezká a tohle. No tak jsem říkal, počkej, tak plán byl takový zbalit, oprášit na hotelu, no a pak nashledanou. Ale tak to asi nevyšlo úplně takhle. Zatím se furt Pak ráno se tě zeptá, ani se mi nezeptal, jak se jmenuješ. Jak se jmenuje? Čemu by to bylo, ty krávo, jdi domů. My jsme byli strašně rozsapeni za komunismu. To je jako, jsme dělali furt ty mejdány po bytech, víš. A tam vždycky přišly nějaký buchty, natáhli se tam buchty a to. A teď jsme nakoupili chlebíčky a takové to víno, ty 2litrovky. Takové tomu už prodávali aspirin, nás automaticky bolela, jak hovado. To jsme nakoupili, víš. A ona se tam přivožrala a tohle a nechtěla prcat. Tak normálně se otevřeli dveře a ven. Proč? Vytáhnu si z papu nedožraný chlebíček. Táhni a bum, dveře. Vybaveno. Ale jsem vykládal mojemu synovi, říkám, že to je pohádka. Ne, tak to bylo. Na co tady seš, kurva? Seš kvůli tomu tady. Ale s tvojí ženou to teda takhle nebylo. Ne, tam to nebylo. No, tam to bylo tak, že já jsem se ožral jako vado. Tam byl Národní dům, se to jmenuje. A tam měli takovou ženskou, která tam měla nějaký to buffet, nebo ten bar v tom nároďáku. A ona tam slivala asi nějaké ty slivky, ty. Takže to jsme tam vypili se ženou, a tak samozřejmě ráno. Nic nebylo, žádné prcání, nic nebylo, nic. Já ožralej, zle mi bylo jak svině. A něj taky. A my jsme vylezli z toho hotelu a ona najednou říkala, nezlob se, mě je zle. A strašná turecká šavla vylitla. Ty vole, a přísám ti Bohu. A já jsem se normálně postral, a to byla taková tekutá sračka žlutá. Protože to pomíchaný všechno, ze strany jak Alik. A jsem říkal, co tady brečíš, já jsem vyhrál, jsem se postral. Tak jsme se seznámili. To je krásný seznámení. No a měsíc nebylo nic, pak jsem mi volal a pak jsme dávali dohromady. A jak vypadalo první rande? Co? No to vypadalo takhle, mě by zajímalo to druhý. To bylo seznámení, že jo? To bylo ale první, jako to dopadlo nějak, tohle to bylo. Dobře, a ty ona teda byla v tom Ústí a ty jsi bydlel v Americe. To se randí docela jako blbě, ne? Ne, ona mala 2 dcery z prvního manželství a ta mladší, teď byla asi 10 nebo 11 nebo kolik. Tak ona měla vlastně trafiky v tom a ještě dělala v herně dělala a ty trafiky a tak strašně pracovitá, neuvěřitelně pracovitá. A když chodila za mnou do Ameriky, tak ta 10letá, 11letá holka vedla ty trafiky. Bývala ty peníze, tam vybírala všecko to. Šéf, ale dneska je kolik je, 30 a dělá pro obrovskou firmu nějakou švédskou, nebo co to je. A je tam jedna z nájdamí, strašně chytrá, spolehlivá, chytrá, umí jazyky samozřejmě to. Takový je to v ní už, takový ten stroj, víš, takový ten dokonalej. No počkej, jak teda probíhalo to randění na začátku, když ty jsi byl tam a ona byla tady? Ona jezdila do Ameriky potom, no. Ale největší bylo, jak první, jak byla v Americe. Došla a na letišti řekla, a tady už zůstanu. Už na letišti, řekla. No a pak jsme se někde ožrali. Oslavili jsme to, ona měla takovou žlutou bundu a tam na ulici mraky lidí a najednou šla do neznáma. My jsme viděli, jak ta bunda takhle mizne, tak za ní, jak by se byla ztratila. Neuměla anglicky ani slovo. Dneska umí líp než já. No ale ona tady musela nechat teda děti, že jo? Je to tak? Když se za tebou přestěhovala. No tak ona vždycky takhle pendlovala. Jasně. A teď, když ty děti tak skončila školu a tak dále, tak potom už tam zůstala. Jo. Ty jsi někdy i říkal, že tvoje žena ti vyřizuje všechno, včetně třeba... Všecko. Všecko. Takže... Všechny desky, co jsme nahráli, tak od té doby, co tam je, tak to všecko ona dává dohromady. To volá tam, to je telefony, tak když se něco dělalo dohromady s Evropou a ještě to nebylo zaplacený a tohle, a tam je to 8 hodin posunut, tak se zbudila ráno ve 3 hodiny a volala, všecko vybaví. A nechce, aby jsme je napsali na desku. Na některých je napsána. No a to nechci, nepíš mě tam. A třeba to jen tak říká. Ne. No to nechce.
Takže dokonalá žena ještě navíc skromná. Je nás takových málo. No nic. A teda, ty jsi se chtěl zeptat na nějaký rady. No chtěl, protože mě teďka čeká asi takový jako podobnej režim, ježdění za oceán a zpátky, tak mě zajímá, jestli nemáš nějaký tipy pro tady ten Ty máš z Ameriky ženu, nebo co? No, z Kanady. Z Kanady? Takže jezdíš taky. No, teď mě to čeká za... A kde je z Kanady? Odkud? Kousek od Calgary. Já tam jsem nebyl. Já jsem hrál v Kanadě. Jsem hrál v tom Vancouver. No, to je asi 19 hodin autem od Vancouveru. Ty vole, to letíš normálně. Z New Yorku letíš asi 8 hodin. A tam vidíš, jak je ta Amerika prázdná. Ta letí takhle rovně, koukáš furt hory, skaly, žádná cesta, žádný barák, jezera. 8 hodin letíš. No, je to tam takový prázdnější. No počkej, a to bychom mohli tady vlastně Laca využít jako na obecné rady, jak na jako spokojený vztah, protože to vypadá, že máš velmi spokojený manželství. Jo, tak pohodlný. Jak se to dělá? Je pohodlný, protože to už došlo tak daleko, že máme jenom jedno auto. Nepotřebujeme dva. Ona řídí, ona umí řídit nákladní auto taky všecko. Nákladák? No jasně, zacouva s velkým nákladákem. Umí jezdit jak čert. To není jak v Americe říkají. V Americe říkají, když žena řídí auto, tak říkají, to je auto bez šoféra. To není jenom tam je to opak. Takže... To došlo tak daleko, že ona normálně jako někam jedeme a automaticky řídí. Já sedím a vezu se. No, vůbec se nestarám. No počkej, ale jakoby záruka spokojeného vztahu asi není, že tvoje žena má řidičák na nákladák. Tak jaký jsou ty klíče ke spokojenému dlouholetému vztahu? A to je ta, že spolehlivost, rozumíš, důvěra. Tam to je dokonalý všecko. Tam není problém vůbec. A minule se mi stalo, že ona byla někde, šla někam, chodila do školy na tu zdravotní sestru. Tak byla v té škole a tam měla myslím, vlakem. A doma zůstalo auto a já jsem potřeboval něco koupit, tak jsem šel do toho supermarketu, do toho Walmartu, nějaké tam normálně nechodím, nějakou kravinu. Tak jsem tam vzal autem a dlouho jsem už nejel před tím autem, ne? Zaparkuju, teď se vracím, sednu si vedle řidiče a čekám. Ne? A říkám, kde ta kráva, zase trička, dává ksich, uzecla také ksichtu, jak jí to bude slušet. A tohle, tam sedí vždycky dětkové na strany, na té lavici, čekají na ty báby. No, tak jsem šel, DJ Mix a tohle. A nikde, ježišmarja, kde je? Pak jsem si vzpomněl, že šla do školy. Já bych se podívala možná ještě na tu muziku. Já bych se taky podíval na muziku. Když tady přece máme muzikanta, tak by se to hodilo. Laco, myslíš, že může být dobrý muzikant někdy se sebou spokojený? No já myslím, že ne. A takže ty taky nejsi spokojený. No, tak to je 12 tónů a to je nekonečný. A když začneš být spokojený, to už jsem říkal mockrát, to mi říkal můj učitel Carmel Jones, to byl černý trumpetista, který hrál s Horace Silverem, Gerald Wilson, Count Basie a můj velký kamarád. A ten říkal, když se ti to začne líbit, to tvoje hraní, tak už si na to musíš vysrat, protože už si ztratil kontrolu. Ale tam přece musíš tak nějak sám se posoudit, jestli jsi s tím aspoň trochu spokojený, jestli je to dostatečně kvalitní a mezi tím se pořád jako chtít zlepšovat, jo? Že... Víš, na to je takový princip, když jsem byl v tom rádiu 22 let a teď jsme tam hráli v tom Máčku a teď jsem tam hrál nějaké solo, tak šel jsem si to poslechnout na Dědek Kryzl, vynikající saxofonista, aranžér, můj životní kámoš. Říkal, nechoď tam, nevyspíš se. A to je pravda, tam jdeš, ty si poslechneš to solo a ty si pamatuješ přesně, co si mohl zahrát líp. Trošku. To jsou takové ty niance. Už za měsíc už to nevíš. To se mi stalo, že v New Jersey je jazzová stanice a tam hráli moji desku. Já jsem to slyšel z rádia a říkám, to je skoro jak já bych to zahrál líp. Přesně bohu. To normálně, ale a ty to slyšíš za dlouhou dobu, tak už ty chybečky malinky nevíš. A říkám, no není to až tak špatný. Víš? Ale ten první moment to je vždycky hrůza. Takže s jakým odstupem se poslechneš třeba, když nahraješ nějakou novou desku? No víš co, no taky, když se dělají ty playbacky, můžeš to udělat milionkrát, 1000krát, pak to furt zkoušíš. No takže to nikdy nejseš úplně spokojený, to víš, to je. Ty jsi říkal, že jsi hrál ten hokej a pak si začal víc troubet, než hrát hokej. No. Vybavuješ si, kdy jsi uvědomil, že tohle je ono, že chceš být fakt muzikant a živit se tím?
To já jsem vůbec nemyslel na nějaké živení. To jako nemyslím na věk taky, víš. Lidi furt říkají tohle, tamto, to. A pak tě srazí koloběžka, budeš se stydět v tom pekle, tam všichni zabitý Mercedesem, havária letala, ty tam s koloběžkou. Jseš tam za čuráka v tom pekle. Myslíš, že budeš v pekle? No já nevím. Myslíš, že budeš v pekle za čuráka? Já myslím, že ne. Dobře, měl jsi někdy, jako, víš co, když si kluci třeba zakládají kapely v pubertě a podobně, tak hrozně to dělají kvůli holkám a chtějí být slavní a chtějí prachy. Měl jsi ty někdy takovouhle motivaci, nebo si o tom fakt jako vůbec nepřemýšlel? Upřímně. Balil se na to holky? No tak to víš, že jsme balili holky. Já ti řeknu historku s Koželuhem, víš. On byl takový malý zrzavý, ale geniální hráč, bohužel už nežije. Písklavělas, ale to byla figurka. Tak jsme občas se potulovali po Praze a teď jdeme po Staromáku a najednou šla taková kozatá blondýna a říká, Láďo, ti tam zkusí utrhnout, ty zulíbáš a já odvedu ty hrubý práce. Tak takové. A stalo se to? No tak já jsem mi trošku zulíbal, no. Já nevím, jak on dopad. Nepochlubil se. Už jste se potom nezdělovali výsledky s klukama. Dobře. No, taky jsme Jednou se mu stalo, to jsme někde hráli, zbalili nějakou buktu, zatáhli do postele a ona mu nedala. Víš, protože měl takové zelené trenýrky na sobě. To je trenýrka. Jakože byly ošklivý, nebo že to byly No trenýrky? to vypadá jako, že z paneláku vyběhne s těma trenýrkami, jak on vysype to smetí, víš, takový. Jo. Když trávkové trenýrky, takové. To není hezký, no. To je pravda. Co na mě koukáš, a to já nenosím. Ne, já jenom čekám, že mi dáš za pravdu třeba. A on říká, písklaj vlastně, kanál je zastraná, taková maličko zjevadila. No tak. No zatím jsme se dozvěděli teda, že na tvoje troubení hlavně někdo jiný balí tvoji ženu. No to je pravda. No to je normálka, no. A tak to je i s tou kytarou, že jo? Vždycky hraješ u toho táboráku a pak najednou zjistíš, že už tam seš sama, protože si všichni rozebrali ty holky. To je taková nevýhoda. To nejlepší byl Eric Meridian, ten tady byl se mnou, s tím jsem hrál 20 let v Americe, vynikající pianista, mladý, původem Francouz. A ten viděl tam nějakou buktu, on tak vypadá pohledně, všechno hrál bezvadně, tak do ní hučel. A pak přišel její manžel. A ona by byl jako záhodný, tak až do rána se s ním bavil. A říkal, prostě našel hned do prdele bavit další. Ztráta času. A on byl slušný, tak tam zůstala. Takže to nebylo jak s těma Vždycky tam zůstal. OK. Chtěl jsi být slavnej někdy? Toužil jsi po slávě? Ne, to ne. K čemu to je? Tak někdo to má jako motivaci. Hele, nejslavnější budeš, když někoho zabiješ. To mě nenapadlo. To říkají v Americe. Chceš být v televizi, tak zabij někoho a přijde tam televize, ty žlutý pásy budou a budeš v televizi. I v BBC, ne? Podle toho, jak ji zabiješ. Když hodně zabiješ, tak budeš v největší televizi. Podle toho, jak jsi ji zabil. Možná by potom měli přestat mluvit. To je pravda, ale... OK, takže to nebyla sláva. Byly to peníze třeba? Ne, to taky ne. Taky ne. Ale ty seš jako docela pověstnej tou svojí pracovní morálkou, že jako seš velmi profesionální, ne? Že nezáleží ti tak moc na tom, nebo já to teď pokládám špatně tu otázku, ale měl jsi někdy problém s tím, že by si pro někoho hrál? Takhle jsem se chtěla zeptat. Vyloženě, že by ti vadila ta osoba toho člověka třeba. No to ani ne, ale vzpomínám na Žbírku, který natáčel nějakou desku a on mi říkal, budeš mít za to 5 000. A říkal, no tak dobrý, no fajn. Pak jsem to dohrál a ten dobytek mi dal 10. A říkal, že se splet? Ne. To je hezký omyl. No, ale to je zajímavý. Na to nezapomeneš. Ne, on se nesplet. On byl hodnej. Stalo se ti někdy, že jsi dostal třeba nabídku, nevím, aby si hrál třeba pro nějakýho politika nebo něco takového? Jo, to jsme hráli, počkej, Klausovi jsme hráli. A to byla největší sranda vůbec. To až neuvěřitelný, protože máme kamaráda, který se jmenuje Heydrich, víš? Fakt se tak jmenuje? Ne, on vypadá jak Heydrich, ten by mohl dělat dubbinga do filmu z Fleku. Figurka neuvěřitelná. Že my jsme hráli na Hradě, jazz na Hradě se to jmenovalo Klaus, ten miluje jazz, tak jsme tam hráli asi 2x, 3x. No a teď to tam bylo úplně plný. Tam bylo ty diplomati z celého světa, všechno plný. A vepředu byla jedna židle volná úplně. Že se že Heydrich tam přišel v tom vojenském kabátě a sedl si tam.
Víš, že tam seděl a Krysa, kytarista, zařval, Heidrich opět na hradě. Já jsme hodinu nemohli hrát. Pak ho vyhodili, říkal nespravedlivost. To si umím představit, že asi trošku zčeří vodu, takzvaně. No, promiň. Existuje někdo, pro koho by si... Já ještě řeknu, ty koncerty s tím Klausem, tak on byl rád, že samozřejmě to. A tam byli sami diplomati většinu. 200 diplomatů z celého světa, napucovaný drahý obleky, všechno. No a tam byl americký velvyslanec, tak jsem šel, jsem se s ním bavil a tohle, tohle, tam, jak dlouho tam žiješ a takhle. A já mu říkám, you wanna buy CD? On říká, je. A oni jsou zvyklí, jak dostávají všechno zadarmo, tyhle zmrdí, víš. Podvodníci. Tak já jsem mu dal to srdečko, on říkal, thank you. A říkám, no, thank you. Give me $10 or maybe 200 crowns. Víš? On říkal, how come, jak to? Já říkám, no, protože já jsem chudý, ty jsi bohatý, tak já mám na to nárok, víš? Já jsem to od něj vzal, to give me back, já jsem si očistil to CDčko, schoval do kapsy, jsem do prdele. Ráda mu vysíláš po vajce, kamarád. To se mi ještě v životě nestalo. Jak jim všichni lezou do prdele, víš, jako kdyby to byli páni bozy. Hele, a když pominu jazz na hradě, tak jazz kdekoliv jinde, co tak na vás chodí jako za lidi? Víš co, teď už chodí i mladí lidi, jako, ale největší radost mi udělá, že přijde nějaká mladá buchta a říká, já ten jazz nemám ráda, to není jazz, co vy hrajete. Víš? Počkej, to mi udělá radost. To se dá vyložit více způsoby. No, protože oni tomu říkají v Americe takový ten mrtvý jazz, ten free jazz, takový cink, cink, zamyslete se, držíš se za bradu, cink, pustí, budigim, pom, cink. A tomu říkají taky jazz. A to je právě to nejhorší pro jazz, co může být. Jazz se v Americe hraje, takže to musí mít koule, že to šlape. Je rozdíl mezi lidma, co na vás chodí ve státech a co chodí v Čechách? No tak hele, v Americe si musí vypestovat publikum, ale na koncertách to je taky tak. Vypestovat publikum, začneš hrát nějaké kluby, tam mnoha jsme hráli, v tom City baru tam nikdo nebyl. Tak jsme se domluvili s tím majitelem, to byl kámoš, nemusíš tam dávat nic, přijdou nějaký lidi, uvidíš. No, pak tam dával 50, pak 100, přidal, to byl kámoš, bezvadnej. Víš, tak vypestovat to publikum, no. Protože tam je to hodně ty konkurencí všelijakých. A cítíš třeba rozdíl v tom, jak se to publikum projevuje? Jako o co mi jde, že mi vždycky přišlo, že Češi jsou trošku takový studený čumáci. Když jsou... nejsou ani. Nejsou? Tak je to jenom můj dojem? Jako přece jenom ty, víš, jako když jdeš na nějaký koncert, tak Češi jsou přece jenom takový jako zatleskám. No to jo, no. Nikdy se ti stane, že sedí nějaká bába, nějaký manžel tam má nějakou krávu, tu tam dotáhne, ta je nasraná jak hovado, protože myslí, že tam uvidí, že přijde Michal David nebo něco a on kurva helikopter nenastartoval, tak není tam, no. To já taky říkám, víš, taková ta blbá tam, to je taková jedna z rodiny, jo. To má bohužel z rodiny taková, má tu hruškovitou hlavu a slidičkovou prdel, znáš, to obrácená prdel, no. Sestavená úplně nejhůř, jak to může být, ale snobka taková. A teď došla do toho jazz dogu a tam jakože VIP a tam úplně jiný lidi, hovno víc, co hrajem, víš. Tak já říkám, člověče, představ si, že měl tady s náma zpíval Michal David. Představ si, on lítá helikopter, on to nenastartoval, není to. Fakt, to je škoda. To je test takový, víš. A hrál by ses někdy s Michalem Davidem? Nehrál. Se moc nedivím. To chápu. A je někdo, pro koho by si nehrál nikdy? No pro Rusáky určitě ne, teda. To taky chápu asi. Kromě Rusáků. To nejvíc. No. To nejvíc. Největší zlo. No ale to ti řeknu takovou historku, jak jsme hráli, to jsme mal autoklub v Opletalce a to Klaus už nebyl prezident a to bylo pro něj. A tam byl Olšon, pianista, který ho strašně nenávidí, Klause. Já říkám, no to je můj kamarád, že něco ukrát a to mi si uprdel, já ho znám od jak živa. Dobrý. Tak jsme tam pro ně hráli z dobrý peníze a on říkal, já pro ně hrát nebudu. To je na to seru a to bylo za dobrý prachy. Já říkám, víš, co si udělal, ty vole. Já teď zavolám jiného pianistu, to zahraje. Tebe vůbec nikdo nezná, takže to je jedno, jestli tam hraješ nebo nehraješ. Ty jsi kat, muzikant to je kat, jdeš za prachy. No. Jak to dopadlo? Zahrál nebo nezahrál? Potom tam hrál. Akorát sám sebe potrestáš. Budeš mít o 10 000 míň. Ale pro Rusáky by se nehrál stejně.
Ani pro ně ne teda. Dobře, to je ta výjimka potvrzující pravidlo. To byly vždycky zmrdí a bude to dostane, to bude furt, to bude to stejný. Existuje vůbec něco jako ruský jazz? Nebo je to největší? Ne, tam jsou dobrý muzikanti taky. To víš, že jsou. Jsou tam dobrý muzikanti. No já nevím, já vždycky, když ke mně jako nějakým zvláštním kanálem přiteče nějaká ruská muzika, tak je to většinou strašně obskurní. Jo, ale tam pár jazzových muzikantů jsem slyšel na YouTube. OK. Fakt dobrý. A je naopak někdo, pro koho by si hrozně rád zahrál? A nebo někdo, s kým by si hrozně rád zahrál? Je třeba mrtvej, kdybys ho mohl oživit. No, tak Beatles asi ne, to už jsme zjistili. Těch je hodně. Já jsem hrál s Junior Cookem, který hrál s Horace Silverem. Já jsem chtěl hrát vždycky s Horace Silverem, to mi nevyšlo. No, tam, takže nakonec jsem hrál s tím saxofonistou od Horace Silvera. Junior Cook, ten už je taky mrtvej. Taky šňup bylo. No my jsme se tady před natáčením bavili o Jamesi Brownovi, tak třeba s ním by ses nezahrál? No to je kapela grom. Znáš jeho Big Band? To taky šlapalo jako. Tam byli sami bílí. A víš proč? On říkal, ty mi přijdou navčas. A to říkal Basie taky. Říkal, ty máš hodně černoků v kapele. Jo, ale ten čas. A tak oni všichni nejsou, ono tam máš taky černoky. Já to rozdělím na negr a černoch. V Americe se odnaučíš to o té rasismu, víš. Máš židák, který tě ojebe o praky, pak máš židák, který ti pomůže, doktor. 20 let znám Bergmana, víc, 40. A 30 let jsme neměli pojištění, dával léky, všecko, rozumíš? Takže ten rasismus nejde do prdele, tam to bereš jako na člověku. A to je důležitý. Myslíš si, že, nebo máš pocit, že v Češi jsou rasisti? Ne, já myslím, že nejsou. Myslíš, že ne? OK. S tím se tak poslední dobou hodně setkávám. No, tak takové to. Většinou jsou to blbové, víš, ten rasismus je z blbismu. No. Ty máš velikou rodinu, ty máš 3 vnoučata a 3, nebo ještě možná, nebo nevím teďka kolik od tvojí ženy. Jaký jsi dědeček? Jsi jako takový ten rozmazlovací, nebo? No to ne, to jo. Já jim vždycky kontrolu přijdu a takhle, ty jedné 4 a ty jedné 5 trasuj takhle hlavu, ti tam mrkají šrouby, máš povolený šrouby. Očuchal, smrděj ti vlasy od hovna, člověk. A už to beru jako srandu, už to pochopili. Ty jsi říkal, že nemůžeš rozmazlovat lidi s státním zřízením ani děti drahýma hračkama. Takže jaký ty dáváš třeba hračky svým vnoučatům? To můj syn v Americe, víš, Jinky. Ten už dneska umí 30 už. Když byli takhle malé a oni byli takhle předtím, vždycky venku před těma obchodělkama takové nějaké autíčko, které tam hodíš kvortík a on se tam takhle to s ním dělá, víš. Aha. Víš, tak já jsem tam kvortík nehodil, já jsem trásl to s ním v tom autíčku. A černoši na to koukali, smáli si, ježiš, to je dobrý nápad. Víš, je to... A co nějaký vztah k hudbě? Vedeš děti nebo vnoučata k hudbě? No tak tyhle ty ještě ne, ty ještě jsou malí, no. No počkej, v kolika jsi začal hrát ty? V 11. Dobře, tak to má ještě čas. Ano, a myslíš si, že, nebo jako budeš takovej ten, co jim takhle budeš posouvat tu trumpetu, aby se na to podívali a aby je to zajímalo, nebo jim to nebudeš? No to ne, to vůbec nějaký to vůbec. Já si pamatuju na Jinky, ty byl ještě malej, víš, pak jsme bydleli tak kousek od moře, tak jsme vždycky chodili ráno už do moře, tak to bylo hned ten barák kousek a šlapeme po cestě po asfaltce, víš, a on byl asi 3, 4. Říkal, já jsem unavený, já si odpočinu, já jsem unavený. A říkám, tak si lehni na cestu a pospí si. On říkal, srazím mi auto. To tě srazí, a šel jsem dál. Tam šlapal, víš. To si pamatuje dodnes. To je hezká výchova. Ale je to funkční. Jak slavíte Vánoce vůbec? Máš klasický český Vánoce nebo tady americký? Jsme dělali na mužským, to je u Mladé Boleslavy, to je můj kamarád. A tam jsme dělali Vánoce dohromady, rodina, tak to slezlo jako šváby, jedni tam byli, nebyli, přišli potom. No ale dobrý. Tak tentokrát budeme v Americe. A budete mít, kapra asi nebudete mít, co budete mít k jídlu? No kapra ne, tam to není známý, ten kapr. Takže krocán bude? Oni vždycky žerou krocana, no. A tam to mají kvalitní, ten krocán, to je tradice už. Tak co je lepší, americký krocán nebo český kapr na Vánoce? No, ten kapr jsme byli na to zvyklí, rozumíš. My teď jsme hráli právě v Nové Hrady u Honzy Nedvěda,
to je můj kamarád veliký, ten sponzor jazzu a tak. No tak tam nejkvalitnější kapel vždycky, to tam je u něj, víš. Jsme žrali ty prsty a to. No, OK. A ty Vánoce teda, když se u toho zastavím, já si to právě chci jako představit. Je to taková spíš jako pohodička, anebo máš ve zvyku třeba hrát pro svoji rodinu na Štědrý den? No my jsme hrávali na Vánoce hodně, v kostelech jsme hráli, ještě s Džinkem. Aha. Když mi bylo 9-10, tak hrál trumpetu velice dobře, jak jsme hráli 2 trumpety, tympány a takové to tam, i sbor tam byl, zpíval, to jsme hrávali. A teď to všechno odpadlo, protože nejsou prachy nějak, nebo to byly kšefty, daleko víc kšeftů bylo. Takže po kostelech hráli různě. V Bridgeportu jsme hráli, tam byl nejvíc kostelů na světě na počet obyvatel. Tam žili hodně Poláci, ty furt budovali kostely. No tak to byly dobrý kšefty. No, já bych se možná posunul ještě od těch Vánoc trošku k tomu jídlu. No, rozhodně. Jak to máš teďka s jídlem? Slyšel jsem na tebe, že nemůžeš moc solit, tak mě zajímá, jak moc... Tady to dneska utnem. Laco Deči pokračuje ve svojí krasojízdě na piky. Picky.cz, kde uslyšíte třeba, co si myslí o českým a americkým prezidentovi. A taky, jestli by teoreticky zahrál Zemanovi na Hradě. Bude řeč o nový desce s koledama. A nebo jak často a proč hraje na svojí zahradě nahatej. Mrkněte na picky.cz, za 123 Kč měsíčně dostanete přístup ke všem dílům v plný verzi, a to jak s audiem, tak s videem. A současným podporovatelům touto cestou velice děkujeme. Díky, čau. Naschle.